Mámo. A? Kurva, ty vole. Miky, jo, tak ty takhle. Dejme. Tři roky prej tady hraje, hoši. Jo, tři roky, jo. Wow. A jo, tak to bys musel umět něco jiného než tohle, brácho. Jeden je down. Čum bedny. Bacha, je tam? Mají dvě Cčka. Čtyři Cčka mají. Bacha, jsou tam, jo, nahoře. Hej, hoši, dostal jsem ze zadu. Mám ale málo hápek, strašně. Dobrý down. Pojďte dovnitř. Od koho jsem tak dostal? Od shotgun. Na, na dva má. Hej, jak jste se tam dostali? Petro, vole. Dostal, já udov... Tak já... Hej, dostal jsem zase ze zadu, hoši. Zavřeli nás. Zavřeli. Zabil jsem oba, vole, zabil jsem... Markus je tady někde, hoši, venku. S MP5kou, nebo já nevím. Dane. Zabil jsem dva, vole. Dane. Vy hovno děláte tady. Dane, a helpněte mi venku. Zavřel nás, Dominiku. Au, dostávám od Markuse. A odkaď? Nevím, do prdele, jak já to mám, tamhle vzadu. To je Dominik? Tady ten dole, hej, já vůbec nevím. Vzadu, tamhle MP5kář. Dominiku, skočíš sem, když ty, sem ty tečka položím. Tenhle? Já jsem spadl, vole. To byl von tady ten? Ještě vzadu byl. Ty vole, tady. Bacha. Dostal hit. Dostal bode mě jako svině. Hoši, chodí tu. No tak ty vole, nečeká mě, když zalezl domů, vole. David, od bomby to. Kde je David? Vevnitř. Pojďte. Počkej, já to udělám trochu jinak. Pojď, pojď. Tyve, teďka tam ale nenalezem. Ne? Tak jo, no. Ale tady někdo umřel. Měl 40čka, měli 40čka, co mají tady v peci? Hej, Dane. Nic. Bacha! Polož to sem to Cčko, vybombíme, polož to tam. Na ty dveře? Jo. Kemi? O co jde, kurva? A to mají tady nějaký bedny? Mají tady bednu, bombím, jo? Jo? Oni, nebo jo, bomby. Aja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 j
Tamhle. Tady jenom dvě MP5-ky. Je venku. Vím. Je vevnitř. Bacha. A tamhle jeden. Dva jsou venku. Nepal, pořád dva jsou venku. Jeden má hlavu venku. Počkej, oni se tu fajtili? Ne. No možná jo. Jsou ty backpacky. Jo, fajtili, jeden dostal hlavu a ten druhý ho dodělal. A kde? Hej, on ho tady někdo rajdí. A jo, jdem tam. Já už tam jsem. Bav! Ty vole, skap! Dostal. Do mám mrdu hitu. Bacha! Down. Nic tu nebylo. Cože? Jdem tam znova. Tam jsou věci ještě, backpacky. Tak to povytíráme. Tyve, to nejde. Je to vždycky odhodí úplně. Bacha, je tam ledrák, jo? Kde? Bacha. Ty vole, dejve. A jo? Další vy mi už vždycky doděláte, Davide, vole, taková vyžírka. Tak se naučte, kurva. Ale 200 metal fragmentů. Tady nahoře je to ještě. Kolik třeček máte? Ani jedno už. Dvě. To už všechno poupuentovo. Počkej, dvě? Bacha, někdo je venku. Taký Shaolin. Tknd. Co to je? Bah! Hej, bože, tady dole! Vole, nečekaně, ty vole. Dostal jako svině. Jo, ode mě dostal taky, ale 4 hity. Hej, borci, dole jsou věci. Kdo bombí? Tady jsi někdo bombičům. Kde seš? Tady, vole, u toho baráku zase. Zase tam. No, tady se tady něco bouchlo, vole. Granát, ne. Tady je bedna totiž, čum. Úplně zabarikádovaná. Hej, lak, dobrý. Hej, bacha.
Nice, no, tak jsem se ho dost nabol. Boltka, po tobě někdo střelil z boltky. Kde jste hoši? Dominiku! Já vím, tamhle. Co je na něj? Ach tak. Hit. Tak jdem pryč. Nedej, máš ještě dvě Cčka? Nemám. Jo. Tak semka. Tady? Jo. Rajdíme všechno a všude. Píšu. A jo. Nic. No jo, no. No, tak co to těší? Tamhle nahoře se střílí. Tak tam jdem? A rajdilo se tam. Ty jsi teď prdl, nebo ti vrnila židle, vole? No. Já nevím, taky to... No, tak slyším já nevím. Tady někde, ne už? Jo, čum, tři. Ty vole, já jsem se sekl v té skále. A dostal jsem. Já vím, tady někde jsem... Pojď back, on je zpátky. Kde? Od někať mi přijít. Já vím, slyšel jsem boltku, vole. No ale je odkať, víš. Ty vole, to nemám... Skala! Nemám radar. Skala, Dominiku. Jo, vidím ho. To se to je Dave, vole. Není. Bacha, do mě jde. Ale já nevím, kde je a kdo je, vole. Běží zpátky do baráku. Hit? Jdem zpátky? Vůbec nevím, do jakého baráku běží. Tam, jak jsme radili, běží. A ještě zase někdo střílil. Ty vole, tamhle jsou dva kevlaráci. Kde? Tamhle. A ta... To je zlotchor. A tamhle další, je. Vole. Další, hej, když se vrátíte k tomu baráku. Já jich moc, vole. Tady taky, vole, tady jsou dva u mě. Zlotchor dostal hlavu. Já jdu teďka do tady těchhle zmrdů. Mám do mě jde shotgunou, vole. Třeba je dám, vole, třeba ne. Dominiku, kde seš? Kevlarák. Oši, vole, tak vy do prdel každý běžíte někam jinam, vole. Já nevím, kde kdo je. Tak ty vole, já taky nevím. No tak já tady skapu, samozřejmě, vy. Pič. Prdele, já skapu, vole. Střílíš do svého klanu, vole. Tak to je David asi. Zlotchor tady je. Vráku. A ty vole, máš záda, Davide, vole. No tak už nemáš, vole. Tyve, dostávám. Máš shotgunu, bacha. Ty. Dole jsem. Serem na to, tak. Proč na to sereš? Nebudu. Down. A kde tě zabil? Vevnitř. Ale Dominika. Ve v píči, tam u toho baráku, jak jsme rejdili. Už tam jdu. Ty šel... Ale tak když ty běžíš zase někam jinam. Vy jste šli úplně kam do řitě, vole. My jsme šli spolu všichni. Ne asi, my jsme byli spolu. A jo, jo, jo. Ale fakt, Dominiku. Vy zvete, jde zpátky do baráku, jde zpátky do baráku. Ale to jsem neřval, já jsem tam zůstal. Jakože tam jde, ale Dan by nějaký kevlar, ale někdo z vás dvou běžel nahoru, já jsem běžel za ním. Já jsem u toho baráku zpátky. Já taky. Dan je kevlar, směr cisterny. Vidím. Hit? Pár do konce. Jeden down, ten Markus jak zabil Dominika. Dal jsem mu hita. Další tam je za ním. Jo, vidím. Hit? No vybírá. Hlava. On ty vole, to je asi nějaký, to bude Tomigan, to je nějaký kokos strašnej, vole. Kde je, vole? Hej, ty jsi ho zabil. Děti, ne, on ho někdo zabil, jinej. Bacha, barák, Dominiku. Jo. Máme tvoje věci, vole. Jo, já už jsem na metin. Tomigan. Hlava. Víme, tak to povyšíre, já jdu tady do toho Shaolina. Shaolina. Já stojím a mě nedokáže. Dane, kde seš? U toho baráku. Dostává, vole. To je nějaký Lukanek s... Hej, Dane, krej mě. Ale, trošku mu tam rozsvítíme. Jde se tam schovat, ty kundy. To by ses prvně musel trefit, vole. Já tam na něj naběhnu, vole. Čau. Dobře, Davide, nepleť se mi tam. Blagu. To je úžasný, vole, Davide. On běží domů, no. Ne, za náma je, vole. A jo. Ani jeden hit se mu nedal. Hlava. Dále jdem do prdele.
Jo, vole, vybral jsi to všechno? No, já už nemám místo na plný inventář. Jo, tak já to tady dovybírám. Tak jo, tak já tě pokraju, to je chcípnem. Je tady kevlar, vole. Teď nejspíš chcípnem. Vacha! A jo, to je kamen, vole, nějaký kokos s kamenem, vole. Dostal tři hity, tak ho zabij. Co to je, kurva, to je celá gáva, to má zlava. Jo. Tak co dáme? Jo, já to tady, jak jsme zabili ty dva kevlaráky. Jo, jasný, jo. Tady boltky, M4. Amo, nějaký. Je to ještě bejdu nejaký. Já už tam nejsem. Říkám, mu to ještě bejdu. Ale 200 metal fragmentů. Tak jsme to zvládli.